Vítejte u dalšího kola Metinu 2. Přináším vám dobré zprávy. Tady je se mnou Štofí, ten tady dělá levely a jsme na expu a jsme level 51, ještě 2 kuličky a budeme level 52. Koším ty schopnosti. Tady ukážem hnutí koně. Takže tady teď vám ukážeme na koňový boj. Vidíte, jedeme a mlátíme na koňovi. Na normálním tohle nejde, když nemáte schopnosti. Musíte mít schopnosti od levelu koně 21. Hammer určitě znáte, to je blbej Metin, tady Metin 2 je lepší. Vyzkoušel jsem to já, ale hrál jsem to asi 12 týdnů, 2 týdny a už mě to nebavilo. Takže dávám mu 0 bodů. Ti, co to hrajou, takže jsou divní. Žádná urážka, ale jsou divní. Prostě. Teď vám ukážeme, jak se expneme, jak budeme ve 3. patře s kamošema na bosech, jo, takže... Oni jsou kamoši. Vole. No, jedno. Máme koně, vidíte, mám tohoto koně jako kapitán, vůdce cechu, takže můžu jezdit a mlátit a mám nejlepšího koně. Co? Dobrý, tak my musíme na chvilku to stopnout a pak za hoďku zase čau. 3. patro. Dobrý den, jsme tady zás, uplynula nám hodina a jsme ve věži na expu. 3. patro spolu s kámošema a děláme 4. patro. Zatím se nám to ještě nepovedlo, ale chceme jít do 5. Tady s kámošem. Případně nevidím. Teď jak vidíte, kdo se semka dostane, tak je u mě opravdový borec. Tady s kámošem. Jen tak se nikdo nedostane. Museli jsme to naplánovat s kámošem. Abych měla level 40, víc jsem nemohla. A tady teďka level má up, 40. Jestli jste viděli, tak byl level up. A teď mě někdo zabil, takže toho zabiju teďka a já. 122 mě zabila, jestli jste to viděli. 123. 122. 123. Můžete mě dát. To byla škola, to vždycky jste popadá. Takže dejte aura meče na M3. To máme. Ukažím to. Aura meče na M3. Potom máme věření šavlový tanec na M2. Dupnutí na 1. A dívejte se na to točení. Já to nevidím, ale... Zkus zabít tu 42. Teďka budeme už pracovat ve 4. patře, jestli se nemýlím. Padají tedy moc dobré věci na ninju, třeba jako gigantický čepel a rybka. Tady padají. Teďka s kamošema půjdeme na... jmenuje se do 4. patra. Ještě musíme zabít tady tyhle. A budeme ve 4. patře.
Zabij ho. Zabij ho. Nemůžu, velmi mladím jak. A už. A jsme ve čtvrtém patře. Nehejbejte se. To je mám. Chvíličku, stopně. Jo, pěkně. Ano, jsme ve čtvrtém patře. A musíme zabít Metin 70. Jestli se nemýlím tak moc. Hej, ne. Tak jo, minus. Zabili mě, takže u nich nebudeme stát radši. U Metin už jsme zabili. A byl se tu další. Ano. Pádů. Asteroid pádů. A teď si nemůžu přivolat koně. Jaké divné. Musíš takhle, vole. Prostě jsou. Jo. No, vidíš. Máme. To musíš umět. A radši si dáme aura meč, aby jsme s kamošama mohli zabíjet. Blbý je, že to jsou z jiného toho, můžou mě zabít lehce. A mě zabijou i tíhle. Páté patro lidi. Ano, lidi, páté patro. Jak vidíte dobře, 5. patro. Ale je to tady velmi těžké. Tady borec na lvovi nebo na tygrovi jsem neviděl. Co to bylo? Nějaký salto? Nevím. Jo, teď vám ukážu přehlídku věcí. Takže jak vidíte, šupinaté platové brnění +9. Od levelu 48, obrana 108. Počkejte chviličku. Já jenom tady něco vyřadím s kamošama. Já bych v tom 5. patře nepřežil. Já taky ne. Ale povedlo se mě to dovést až tady s kámošem. A tak vidíte, tady má 28 ponožek. Krosanty. Jestli teda ještě existuje, pro mě už ne. No pro mě taky. Že už dospívám. Ne, prostě nevím. Už nám je 15, takže se nám... Oranžové kočičí plátové brnění. A ne. Doprava. Ztrácíme to tady a musíme jít blízko k ním. Kde jsou, pomocte mě lidi, pomocte mě. Pomoc mě, Michale, pomoc mě. Ještě jsme se nepředvedli. Já jsem Lukáš do Buchtela a můj kámoš vedle mě, co to natáčí na mobil, tak se jmenuje Michal Peterka o jeden dům nahoře. Chodíme spolu do školy, já nemám... No tak to řekni ty, protože já už nemám elky moc, už nemám červené, už mě došly. Ano, tak já... A už mám koně. Já se jmenuji Michal Peterka, je mi 15 a bydlím hned nahoře. Tam, kde je takový, to byste asi neznali Sourala. V Rouchovaných. U Třebíče. Správně. Tak a musíme stopnout.